v minulém díle jste viděli. Turning the tides my ass. More like lining your own pockets, you slimy shit. What the hell are you? Biddle. Oopsie daisy. You sent 24 National Guardsmen to their deaths for a paycheck. When the president gets wind of this, you're a dead man. Oh, I'm sorry. It's just that the way the veins in your forehead are throbbing, it's so comical. Mr. Assistant Secretary, these accusations sound serious, and... First of all, it's Mr. Secretary now. As in Secretary of War. As in the fucking right hand of God. Secondly, do you think the President of these United States is gonna give a royal fuck about the pissant accusations of a podunk... Go ahead, Rentier, do it. Give me a reason to throw your cowpoke ass into Newgate and flens your father's legacy to the bone. The Harrow Institute has a much better ring to it, don't you think? Mr. Secretary, maybe it would be for the best if you... Maybe it would be best if you stopped interrupting me, you groveling mule! You want to make yourself useful? Get to the kitchen and fetch me a cup of coffee! Now fuck off and find some vampires to kill. Virgil and I were just having the most invigorating discussion. I was telling Director Rentier about my ideas for upgrading the gauntlet. I must say, it's refreshing to see young blood like Mr. Olney's coursing through Calico. We'll need his vital spirit if we're to rebuild the Institute's power and vigor. Well done, son. I think we may have given him a few too many vaults. Glad to see you're in good shape, but we've got a situation. In order to keep your condition quiet, Amelia told Harrow you died. He's pulled rank and is sending us out on money grubbing errands while Felicity's building her army. Harrow's head knows what's right, but his heart is tainted by lust for power and money. It's gonna get worse now that he got promoted. One wrong move and we're dead in the water. The one right move, and you could catch her and end this war. On the subject of moving. You know what? Maybe let's wait for the doc to give the all clear before we start unbinding anyone. Oh, Edgar. Harrow's not an idiot. Without the Institute, this country would turn into a blood feast. Now, you tell me, son. What's more important? His approval or ending this war before it started? What did you see while Felicity was in your head? Death. Death. Horrible monsters appearing out of nowhere. Fire, smoke, and boxcars. Scores of them. Filled with blood. That's how she's transporting the leeches now? By train? That's not good, sirs. Dickinson is a major cattle railway hub. The trains run in all directions. If there's an outbreak, we won't be able to contain it. Tak, nazdar Loé, vítej, čau čau, jak se vede? Jesus Christ, what happened here? Tak, já se trošku musím připomenout to ovládání, ty brďo. Už jsem úplně zapomněl. Teď si bude asi dost často chcípat. Nevede, zaslechl jsem, že je zítra pondělí. Oh shit, fakt? To je v prdeli. Tak teď mám na hovno náladu já, ty vole. Ježiš, to mi připomíná, že mám zítra důležitou práci, kurva. No, super. A zase za to můžu já. No, konečně po mně někdo převzal otěže. A je to dobrý pocit. Mr.
Co to kurva je? No, no. Ty vole, tady jsou už tři, jo. No to je v prdeli. Thank you.
O prdele práce, ty teď jsem to posral. Ty pičo. Ach, jo. Tak tohle byl na začátek až moc hardcore. Vído, a co Kýla? V pohodě? Nebolí po včerejšku moc? Kurva, kudy teď? Thank you.
Kurva. A rat in a maze. Big words for a glorified parasite. Ugh, how rude. Look at us, facing off like our ancestors before us. You stepping out of your cave, dragging your clutch. Me tearing you limb from limb and drinking you dry. A kde pak máme tu malou štětku? Tak, další úroveň, nice. Tyva, tady to je obrovský. Tak, kudy kam? I wanted to show you how my new gauntlet works. You may have tamed the lightning and laid tracks across the continent, but you're still the same violent beasts you've always been. You just invented bigger and better clubs. Postav se Felicity. A kde seš? O, ty krávo. Progress with no thought spared for those paying the mortal cost of their quest for glory. That is true vampirism. My kind would never leave one of their children to die crying in the gutter. I won't let you turn them. You don't listen. They don't matter, Jesse Rentier. The sooner you understand that, the better. A že asi nezahrál ty vole něco klidnějšího, píčky. Nasrat.
Přesně. Ši, ty vole, běž vodní, kurva. Do prdele. Oh, ty vole, yes. Vidíš zpátky, Kiki. Ty krávo. Trina, don't think you're gonna make it in time, girl. Tak tohle je hardcore kapitola, ty vole. You'll pay for that, witch. Tohle je hardcore. Šikulka, se víc. Děkuju, Jimmyku. Jak se máš, nadlépe než já? Hele. Takhle.
Zítra je pondělí. Musím do práce. A ještě tam mám důležitý úkol, co musím udělat. Takže jako nějak dvakrát se tam netěším. Bolí mě záda. Z toho mě bolí hrudník. Takže asi tak. Ty vole. Píči ty vole, už ani... Zabije tady ty blbečky. Hej, mě to... Ty nemusíš nikam? To se máš, to závidím, ty brďo. No. Na mě zase spadla nějaká sračka, ty vole, v práci. No, radši to ani nebudu komentovat. Než bych řekl něco, čeho bych mohl litovat. To nemůžu říct. To je interní firemní věci, to nemůžu říct. Sorry, ale tohle fakt nemůžu říct. To bych mohl mít jaký průser potom, kdyby to někdo zjistil. Ježiš, tam to zase vrčí, ty vole, já tam nechci. Ach jo. Co to tady lítá, ty vole? Ježišmarja, ne! Tady ta svině, ne? Prosím, ne. Ty ve, to jsem si nevšiml. Jenom kvído pro záznamy, já jsem se taky ptal, jako... Ale to tady asi nebyl v tu chvíli. Jo... Počkám, že píči, já se nemůžu soustředit, ty vole, do prdele práce. Nebyl, já jsem proskakoval, no já jsem se taky ptal, no. Ty vole, ho! Oh.
Uši, ty vole. She's still here, which means the transports aren't ready. Must have caught her off guard. And now she's scared I might be able to stop her. Good. Her. Ah. Tak, tohle bychom měli. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Já se tady snažím přemýšlet. A čtu si chat. Ček, jsem na tebe hodná? Jo, já jsem nikdy neřekl opak. Žemík je nejhodnější ženská, kterou znám. Tak. No musíš si děvče bombič poradit, sáňky a sněžnice. A já jsem jí nabízel, že... Nebo nabízel. Maminka? Tak samozřejmě po mamince, takhle. Maminka je samozřejmost. No vidíš, já jsem stále single. Hele, Kvído, co takhle občas poslouchávám z práci, nebo tak, tak ono to je kolikrát lepší. Musíš mít opravdu velkou kliku, aby si potkal
takovou ženu, jako je Čemík. No, no, protože tu nejhodnější už zabral bombič. Přesně tak. Ty taky, Loe. Nebojte. No to je... Kolikrát je to je lepší. Nemluvím teda z vlastní zkušenosti samozřejmě, ale... Co tak slýchávám historky, tak nebo... Jak co dopadlo, tak kolikrát je to lepší než... Já si nestěžuji, co jsem měl za Megary, tak jsem rád sám. Mám doma 4 lásky, ty mi stačí. To je hezky řečeno, to je hezky řečeno. Jak se bojí. Tak já se na chvilku odpojím a to bude jízda. Ne, ne, ne. Já si nemám na co stěžovat. Ještě, že ty vole, proč... Ještě, že ten komand nefunguje, ty vole. Já už si to zkusil, i 2 děti k tomu, nevlastní, ale tak co? Nechtěla, tak nechtěla, našla si jinýho jí problém a ty 4 stačí, to je pravda. To je pravda. I was born into pain and misery. Shunned, ignored, exploited. Waving hand. Ještě bych se musela rozčilovat, přesně, přesně. So they could thrive. I was barely living and hoping to die when he found me and gave me a choice. The only price I had to pay was giving up the memory of human. No, bombiš taky dostal 2 v jednom. To je pravda. To je pravda. Já jsem vyhrál rovnou double, no. Já měl 1+1 zdarma. Ovi, opravdu povykládají nám o tom víc? Tak já myslím, že to bylo, ale o tom vyprávět asi nemusím. Podle toho, co jsi psal. Ty vole, co to se mu dneska je, ty vole? Mě dávají na prdel i tady ti. Oh!
to byl jen tři po mně. Jo, ale mě to ve finále nevadilo, já to nějak překousil, ale já už na začátku věděl, že se najde jinýho. Ty vole, a dost už. Zase jsem v té náladě, kdy se chci zabít. Co pak, Kiki? Došla Nutella? Nebo kakao? Ironie. Ironie, když ti píše, jak tě strašně miluje a na Facebooku zatím fotky třech dalších. To střídá častěji jak ponožky. Ty vole, jestli furt berou, ty vole. No co pak se děje, Kiki, co pak se děje? Povídej, já si dělám srandu. To není kvůli tomu lové. To je jenom... Zmiňovala, z čeho jsem si dělal srandu. Note, or you can be part of a new opening chord of progress. It's only natural to feel fear while standing on the precipice of change. Sometimes what you need is a little push. Try not to kill him, my child. Let it break poor William's heart. Ty krábo, no tak.
Teď jdu nechat sežrat naším vlčákem. O, to je příjemné. To prdele, jau. Jak se jmenuje váš vlčák? Já měl také jednu vlčáka. Když jsem byl, oh shit, oh shit. Buddy Iberon. To je pěkné jméno. Kuro, proč to jde? No super, Moment, do prdele. Buddy Iberon, jo? Yes, vole, a je sponí po svini, ty vole. Oh.